Dobrý den, rád bych vám ukázal tady tento dům ve Frenštátě pod Radhoštěm. Pojďte prosím za mnou na prohlídku. První, co vás na tomto domě upoutá, je obrovský společný prostor kuchyně, jídelní části a obývacího pokoje. Samozřejmě zde nechybí krbová kamna a prosklený výstup na terasu za domem. Místa je zde opravdu dostatek, což vidíte i zde u poctivých dřevěných schodů vedoucích k horním obytným pokojům. Jednotlivé ložnice v patře jsou opět opravdu velké a každá má svou unikátní náladu. Vidíte? A to si ještě ten nejúžasnější pokoj nechávám jako trumf až na osobní návštěvu. Chcete ho vidět? Zde najdete vše, co má moderní koupelna mít. Sprchový kout i vanu, dvě umyvadla i dostatek denního světla ze dvou velkých oken. Zahrada je právě tak velká, abyste ji měli posekanou za chvilinku. A za domem je velká terasa, na které se budete užívat skvělé grilovací párty. No a v těchto prostorách se sociálním zařízením a samostatným vstupem si můžete zařídit například kancelář, kadeřnický salon anebo pokoj pro návštěvy. Přátelé, chcete z tohoto zajímavého domu vidět ještě mnohem více? Není nic jednoduššího, než mě zavolat a pozvu vás na prohlídku, kde vás celým tímto domem provedu. Budu se na vás těšit. Na viděnou. Dělám skvělý zážitek z vašich největších životních obchodů. Prodám vaše staré bydlení za co nejvíce peněz. Pomůžu vám získat nový, vysněný domov. Zavolejte, pomůžu vám rád.